Hey. Microphone activated. Ježiš. What the hell? Posloucháte Chillzone na rádiu Builder. We'll be right back.
dole. Tak mám džankušu. Vaše oblíbená skladba čeká na vaše hodnocení. Odkaz na formulář naleznete v popisu pod rádiem. Rádio Builder. Toto vysílání sponzoruje kanál Cityman Live. twitch.tv/CitymanLive. A teď je čas na reklamu. Sponzorem Rádia Builder je internetový obchod diskovent.cz. Diskové hry, karetní hry, kreativní hry, hlavolamy, modelářství, puzzle. diskovent.cz. Posloucháte Rádio Builder. Posloucháte Chozo na Rádiu Builder.
To jsem nechtěl, ale budíš. Posloucháte Rádio Hitler. Do... Prdele. Domova. Nice, nice, Okay. Tohle je pořádný chill. Je to chill zone. Brát nebudu. Díky za follow. Řádně to tady prokopem.
Hej! A jdu tak. Hej, co? Jdeš pryč. Stojí je. Copper, yellow right, yellow rite. Vaše oblíbená skladba čeká na vaše hodnocení. Ježiš, tady je takových oreček, pane bože. Radio Builder. 5 hodin večer, no tak to je jízda, přátelé. Posloucháte Radio Builder, moje jméno je Cityman Life a díky, že jste s námi. Na této speciální vlně, pořádně to nalaďte, pořádně to rozlaďte. No to nemusíte úplně, ale děkuju moc, že posloucháte. Toto vysílání sponzoruje kanál Cityman Life. Twitch.tv/CitymanLife. A teď je čas na reklamu. Redstone se hodí. Sponzorem Rádia Builder je internetový obchod diskovent.cz. Diskové hry, kreativní hry, lavlamy, modelářství. Diskovent.cz. Lergon TV, díky za follow. Builder. Děkuju za follow. Tyhle jste se dneska nějak rozjeli. Já ten Minecraft asi budu rád častěji, protože to, co tady lítá, to je neskutečný. To je za dnešek, jenom za tady, za ten Minecraft asi čtvrtý follow. Čtvrtý follow a diváci nikde. Tak bože. Aha, to není. Aha, to je safír. To je jedno. Z toho se dělají docela dobrý nástroje. Teď zkusíme najít cestu nahoru. Do mýho fakt obrovskýho baráku. Ale tudy se tam nejde. Tudy má... Jo, tudy má. Co to je? Jo, ten taky nikdo nechce. Osmium. Další, nice. Další. Hovno. Hmm.
Tak a jsme doma. Ne, ne, no. Necháme, to jebneme sem. To jebneme sem, a co tady máme teda? Gold, copper, ty vole. Jo. Hej, ale padej se. Jo, ty vole. Mě nejde vidět myš. Já potřebuji jenom jednu tu trubku. To je debil. To je blbec. Dobrý, OK. On tady odbouchu z toho stromu. Chudák strom.
ignore. Čestku. Pulverizer. Čestku. Energie. Tady dole, tady je modrý a nahoře je tohle. Posloucháte Chillzone na Radio Builder. Hej. Děláme to takhle. Učíme si servo jeden item dát. Day.
Takže základní mašiny máme. Úplně pitomou automatizaci taky. Na formulář naleznete v popisu pod rádio. Rádio Builder. No. Toto vysílání sponzoruje kanál Cityman Live. twitch.tv/CitymanLive. Jsem trošku přepít, kurňa. A teď je čas na reklamu. Pardon, ustupte, promiňte, pardon. Souváme. Kdo je to? Je to on. Dál mého traku šampiona. Toast. Funny momenty. Random feely. A mnoho dalšího. Zajímavosti Miko. O ETS. Ale dej na Toastovi kanále. Odkaz nalezeš v obrazu. Pod rádi. Hey. Toast. Posloucháte Radio Builder. Tady peče furt tady tuto. Twilightu, ne? Roots 2? Aha, aha. Thank you.
Ježiš, to je jasný. Kolabuje, ne? Posloucháte Rádio Piotr. Hele, nic, končím.